OK, pomalu se chystáme asi na natáčení GZ Crew, no a vás samozřejmě zase beru sebou, protože to už je u mě taková klasika. Už můžeš zapnout. Čau. Takhle. Nejsem expert, ale asi tam je klimatizace. Pojďte na... Ty stalkuješ chlapy? Dělám to pro mýho klienta, rej. A o tom bys měl ty vědět, kde je můj klient. No a to by bylo z natáčení GZ reklamy všechno. A máme tu menší věc, a to je, že už to bylo poslední video, který jsem neměl sestříhaný. Takže od teď už budu muset makat a žít život. Takže možná skončí tady ty daily vlogy hodně brzo. No, ale to už by bylo všechno. Napište do komentářů nějaká moudra, odnoďte video patřičným palcem a u dalšího videa. Čau a zi.